Tak se napij, máš tam pití. Tak ještě si hezky nadáš, jo, tak se nabumbej. Tak, no, volíznout prsty. Hezky si nadej na říci a do pusinky. Ukážeš mi, jak hezky už umíš papat. Tak, no a do mističky. Z mističky si hezky naber. Tak. A do pusinky. No a nic tam nemáš na tom. Tak hezky nandá a do pusinky. No, šikulka. No, šikulka, krásně papáš, ano. Je to dobrutka barů? A dá se to vy. Ahoj. Jaž, ahoj. Ahoj. Nedělej blbinky a papej ještě, jo? Tak, hezky do mističky nabrát a do pusinky. No, to se moc nevydařilo. Baru, nešermuj těma lžičkama. Hezky nabrát nad mističkou. Musíš držet. Ne, do vlasu. Nedávej to do vlasu, Báro. Do pusy hezky. Musíš si nabrat ale. Nabrat v mističce papání hezky. Nech toho, nestrkej si to do krku. Báro. Nestrkej si to do krku, poblej se. Barborko, nech toho.